Tak samozřejmě těžký utkání se šťastným koncem pro nás. No, první třetina nevypadala špatně, vytvořili jsme si tam nějaké ty šance, i přesto, že to měli soupeř, ono se to přelejvalo hodně z jedné strany na druhou. Ale potom ten závěr, tu poslední minutu jsme se hráli špatně a nechali jsme si dát gole do šatny, kde jsme tam propadli dva za brankou a soupeř z toho odjel, kde to trefil, to tam musím říct. No a ta druhá třetina zase z naší strany, to bylo takový tam moc vyloučených a dvě přesilovky 5-3 v soupeři dá, tak to už bylo takový mizerný. No. Takže za pět pánů, že se nám podařilo vyrovnat, ale myslím si, že zaslouženě teda, protože některé ty věci tam byly dobrý a to prodloužení, tam jsme také měli samostatný nájezd, ale bohužel jsme ho neproměnili a to utkání došlo těch penalt, které jsou loterie a jsme byli ještě šťastnější. No. Tak já si myslím, jak říkal Petr, že jsme viděli vyrovnaný utkání, mohlo to dopadnout na obě dvě strany a podle mě dneska rozhodlo vlastně naše nevyužití přesilovek, kdy jsme měli přesilovky 5-3, 5-4 a nedali jsme z toho gól a to si myslím, že rozhodlo celý utkání.